Nazdar lidi. Právě jsem se přihlásil na Decimation a kolem mě tady zuří celkem palba. Takže jsem takový potichu. Ale vypadá to, že to trochu utichlo. Tak bychom to snad mohli přežít. Au. Taky jsem se díval, že už nám dali tady na serveru youtubera. Tady to není vidět, ale když napíšu tady, tak vidíte, že už jsme youtubeři. Tak nás třeba hned každý nezastřelí na potkání. Každopádně jsem si to tady trochu prošel a trochu jsem se tady zorientoval. A říkal jsem si, že bychom dneska mohli se zaměřit na takovou věc. Když dám háčko, tak jsem vám už posledně ukazoval, že tady mám ty schopnosti a tím, že to používáte, tak se ty schopnosti zlepšují. Tak jsem si říkal, že bychom se tady dneska mohli jenom tak proběhnout, trošku se zorientovat na tom serveru, ať konečně vím, kde co je, a trochu se naskylit. Začneme tím, že sejmem tady psa a zombíka. Ty psi úplně nemám rád, oni jsou hrozně rychlí a hrozně blbě se zabijí. Jo, vypadá to. Hej, tam šel někdo moc rychle. Tam někdo bouchá dovnitř do toho baráku. Třeba tam je nějaký hráč. Ne, tam jenom je nějaký jiný zombík. Musím opatrně. Jo, ty úplně rychle. Ha! Nestřelej po mně, já jsem kamoš. Ani nevím, co v té truhlíce bylo, očividně už tam nic není. Dobré, že ta střelba je slyšena tak dlouhou vzdálenost, že se člověk může dostatečně dlouho dopředu třást strachy. O, dva, ale já mám tři. Škoda, policejní vypadá pěkně. Bych chtěl najít ty hráče, co tady po mně stříleli. Nebo, a nevím, jestli střelí po mně, oni většinou střelí po těch zombících. Ale zjistil jsem, že je hodně dobrý sledovat to chování zombíků. Podle toho se dá určit, jestli je poblíž někde nějaký hráč. Protože vidíte, že oni takhle po mně jdou jako z celkem velké dálky. Už zase nikde někdo střílí. Byl by, že nejde určit moc dobře směr. A onem. Chcipni. Jsem celkem dobrý, tyjo. Sejmu na dvě rany zombíka. Ještě chvíli budem levelit a bude to na jednu. O, sekera, útok 6. Tady to páčidlo má jenom 3. Tak s tou sekerou už by to mohlo jít na jednu ranu. Posledně jsem dostal od jakýsiho hráče, kterého jsem tady potkal, Colta. A jo, od toho Assassin TR. S tím jsem tady posledně běhal. A právě mi dal Colta, tak mu musím poděkovat, že je kamoš, protože jsem mohl zastřelit. Stoj, chcipni. Takže mám konečně aspoň nějakou bouchačku, protože do té doby vždycky najdu náboje a najdu bouchačku úplně nějakou jinou. Takže tady běhám furt jenom s páčidlem. No, takže tady je takováhle vesnička. Ještě se pojáme tady do té budovy, nevím, co to je zač. Ale najdem si ještě nějaký jídlo. A asi se pustíme přes les někam dál. Jo, našel jsem padák. Akorát nevím, jak se nosí. Možná stačí ho použít takhle v ruce. Budeme zkusit padák, co říkáte lidi. Bych našel nějaký vyvýšený místo, kde by se mohli zkusit ten padák. Ale pro jistotu, obři jsou dobří v tom, že za váma nejdou do baráku. Haha, jsou moc velcí, na to vyprošli dveřama. Tady v tom mám náboje, tak to hledám pryč a schováme si ten batoh, kdyby nás náhodou někdo zabil, ať to můžeme když tak udělat v příštím videu. Ten se skok. Cipni. Tak jo, dáme si do motorové pily palivo, jak se to tam dává, píšu to tady, has fuel. A
Right clickem turn off and on. Ho, tak to je vyšmejdí. Paráda. Jo, motorová pila je oficiálně moje nejoblíbenější zbraň. Nemají zombici náhodou ve dne hořet? V klasickém Minecraftu. Ježiš, jsem infikovaný. Taky ze mě bude zombík. Nemám tady nějak, já nemám lék, mám lék. Ha, stopping infection, yes. To bylo těsný. Zajímavá chajda, ale nic v ní. To je normálně kulomet. Myslíš si, že za něho? Já jsem našel. Já jsem našel obchodníky! A to jsem si myslel, že je tady málo zbraní. Tak jo, lidi. Souřadnice. Když půjdeme na minus 500, asi nemůžu v životě zapamatovat. Tady udělám takovou poznámku, aby jsme sem trefili i příště, protože tady fakt chcete nakupovat. Můžu i prodávat. To je hustý, to je hustý. Můžeme prodat třeba nějaké ty zásobníky. Teoreticky. Každopádně tady ti typci jsou hustí, tady ještě jeden. Jo, to je bedna s nábojama. To je hustý, tu už jsem jednou našel a to máte bednu a když na ní klikáte pravým, tak ji jakože používáte a z ní padají ty náboje. Takže máte zaplněný třeba jedno políčko. My Donalds. Jo, tady je jídlo. Tak to je hustý. Tak tohle bude hodně důležitý místo. Tady jsou postele, tady není nic. Ale tady to místo si teda musíme dost dobře zapamatovat. No, tak. Tak to je jasný. Tady jsou normálně ještě léčící věci. Přemýšlíme si sem se jde nějak jako to. Jestli se sem jde nějak teleportovat. Jsem našel úplně náhodou. Jestli to tady mají nějak zavedený nějaký příkaz. Tady najde lutí z ty bedinky, kurňa. To je hustý kanonek. Jo, tamhle ten zombík. Podíváme se, jak se jmenuje kanonek zombíka. Pojďte, kluci. To je hustý. Já si jdu pozbírat tady zátky. To je mazec. Haló, kluci, pojďte si hrát. Pojďte, pojďte. Pojďte si hrát. O, velký zombie. Pojďte, pojďte za mnou. Nebojte se. Čerstvý maso, čerstvý maso. Tak šup, pojďte. Co se tady válíš? Hej, tady někdo doma můj skin. To mají asi nějaký dodrbany. Ale mohli bychom ho zkusit ulovit. No, tady v tomhle se ho asi nenajdu, ale...
Škoda. Já jsem zareagoval rychlejš. Mohli jsme zastřelit hráče. Cipni. Jenže tady člověk nemůže taky nikomu věřit. Haló, pojďte si hrát. Tu, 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 tu. A on umřel dřív, než jsem se na něho stihl podívat. Díky. Jo, ty se mi fakt líbí, ty kanonky. Pomoc, pomoc. Jdou po mně zombíci, zachraňte mě někdo. Hej, pomoc. To je paráda. Tak jo lidi, pro dnešek zůstaneme zalezlí tady v základně. Myslím, že jsme toho objevili dneska dost. A v příštím videu se hned vydáme a najdeme nějakou vysokou věž. Tady mi to přijde nízký. Já bych chtěl zkusit najít ten jeřáb a z toho zkusíme skočit s tím padákem. Tak se uvidíme zase příště. Ahoj!